Ty nás odebíráš na YouTube. Jaký jiný podcast ještě sleduješ, posloucháš? Jsi říkal, že konkurenci nějakou? Jo, klidně řekni. Láďa Sinaj třeba. Určitě Real Talk. Určitě Divadlo Kampa, Dušeka. To je prostě semeniště jako zajímavých osobností. Určitě hrozně hltám všechno okolo Jiřího Ledvinky, že je takový jako zvláštní jako člověk jako napojený na Boha, nevím, tomu to může znít dost. Potom hrozně, pak jak říkám, hrozně jako sledu vůbec, jako sledu tiskový konference, když se koukám na nějaký zajímavý film, hned se podívám na tu tiskovou konferenci toho filmu, nebo seriál, rozhovory s hercema, aktuální rozhovory s hudebníkama, jako nechtěl bych něco vynechat, je toho fakt hodně, jo, jako ten YouTube je fakt jako našlapaný. DVTV sleduješ hodně? DVTV sleduju občas, ale je na mě hodně politický, jako určitě si ho moc vážím, respektuju ho, ale já jsem, jako mě ta politika, pro mě ta politika znamená fakt něco jiného, než pro většinu lidí, nebo pro mě politika je něco jiného, než tahle politika, takže to v DVTV moc tak jako nejedu. No, samozřejmě sleduju Dominika Ferio, jako všichni. ale jako, taky ty Hot Ones a spoustu věcí, no, jako, tak bych nechtěl něco jako zapomenout.